Nice. Ježiš, já jsem tak strašně awkward, to je hrozný. Už jsem se konečně dočkala. Finally, after a year. Yes, breathe in, breathe out. Takže welcome to my stream. Wow. Purple. Oh shit. Oh, Popo News. Oh shit. To je... nějak 30 bity. Well, I guess I am lucky. Nemusí srdce. Moje srdce. What the fuck? Oh shit, ona už je tady. Jej. Dobrý. Oh shit, Toma to is here. Je to zlatá. Jo, že by byla dobrá Aqua Simulacra i Staff of Homa. Já nevím, jestli je ten lak dobrá věc nebo ne. Dobrý. Moja... Děláš si srandu! Refinement 2. Končíme s pulováním. Aqua. To je špatný bow. Aqua. Jo. I got it. Jak se vlastně přepínají modely?